Představitelé agrární komory a Zemědělského svazu protestují proti chystaným změnám v rozdělování zemědělských dotací. Co a proč jim vadí? Chystají kvůli změně dotací další razantnější protesty, co je důvodem rekordního růstu cen zemědělských produktů a kam až se mohou dostat ceny českých potravin. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus je předseda Zemědělského svazu Martin Pícha. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vy už několik měsíců společně s Agrární komorou protestujete proti návrhu takzvaného strategického plánu společné zemědělské politiky. V něm chce vláda mimo jiné výrazně posílit dotace na prvních 150 hektarů. Právě na prvních 150 hektarů každé farmy má jít 23% dotací, zatímco minimum, kterého se drží v tomhle přerozdělování řada jiných států Evropské unie je 10%. Vy to nazýváte agrohazardem, připravili jste k tomu zvláštní web, kde hned v úvodu tvrdíte, že to ohrožuje naši potravinovou soběstačnost, že dojde k velkému útlumu živočišné výroby, že to poškodí krajinu. Z čeho v těchto odhadech vycházíte? Má to nějaký reálný základ? Tak určitě má to reálný základ v tom, že samozřejmě na jedné straně víme, kdo dělá ty potraveny v České republice. Řeknu konkrétní čísla. Třeba co se týká dojnic, tak 92 dojnic chovají střední a větší zemědělské podniky, 95 prasat, 94 drůbeže chovají tady ty střední a větší zemědělské podniky, kterým vlastně odebíráme ty finanční prostředky a dáváme je na prvních 150 hektarů. Bez jakýchkoliv. Podmínek, bez jakékoliv uh, povinnosti něco produkovat nebo se nějak chovat environmentálně v krajině nebo bez nebo jakékoliv prostě povinnosti. To znamená, my jsme přesvědčeni o tom, že to není dobře. Navíc, Já se omlouvám, že vám do toho skáču. Rozumím čísla... těmhle počtům, které, jak které říkáte, ale na druhé straně, pokud se posílí těmi dotacemi víc menší zemědělci, menší farmy, uh -huh. nepovede to k tomu, že víc krav, víc drůbeže a tak dále budou chovat právě oni? Ne, tomu nevěřím. Nevěřím tomu jednoznačně, protože ten celoevropský a celosvětový trend je, že ta potravinová výroba se stále více posouvá k těm větším zemědělcům. Je to dáno zkrátka a dobře tím ekonomickým tlakem. Farmy v zahraničí, v Austrálii, v Latinské Americe, v Severní Americe, ostatně i v Ázii jsou neustále s čím dál tím větší, stále rostou. A pak je to dobře? A ten tlak? Je to dobře? Není to tak, že menší farmář, já myslím, že to je... Uh, hospodaří je... lépe, má k tomu větší vztah, uh, i od ta zvířata třeba se stará lépe? Mm, tak to určitě takhle není. Uh, já si myslím, že uh, není vůbec důležité, jestli je to větší nebo menší zemědělec, uh, abychom mohli hodnotit, že malých se chová lépe a velký se chová špatně. Tak to vůbec určitě není. Samozřejmě jsou dobrý zemědělci, špatní zemědělci, jak malí, tak velcí, to, to je prostě realita. A jestli to je dobře, no, je to každopádně prostě fakt skutečnost, se kterou my se musíme smířit. Asi těžko budeme ovlivňovat velikost farem ve Spojených státech nebo nebo v Latinské Americe. To Myslím, a že asi a nikdo po naší vládě ani po Evropské unii nechce, abyste argumentoval Austrálií a Azií a Amerikou. Pojďme se vrátit do České republiky. Česká republika má hodně koncentrované zemědělství, když to tak řeknu. Není právě proto rozumná snaha vlády podpořit ty menší podnikatele. No dobře, ale uh, my jsme o tom, uh, o té podpoře menších zemědělců dlouhodobě diskutovali. V Evropské unii se to vyjednávalo téměř tři roky. Uh, v podstatě došlo k dohodě, že to má být minimálně 10 Velká většina těch zemí v Evropě se pohybuje mezi 10 až 12 a Česká republika je extrémně ustřelená na 23 uh, ten problém není v té podpoře malých, ten problém je v tom, že nám to bude likvidovat ty střední zemědělci, kteří dělají ty citlivé komodity, včetně té živočišné výroby. A bude je to vlastně motivovat, aby se chovali tak jak nechceme, aby opustili tu méně rentabilní živočišnou výrobu a dělali to, co je nejvíce rentabilní, že my na to vlastně ekonomicky do toho budeme tlačit, to znamená, aby dělali více obilovin, více olejnin, více kukuřice, protože to je to nejziskovější. A to je přesně to, co vlastně dělají dneska ti malí zemědělci. Oni vlastně nemají živočišnou výrobu ve v, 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 většině případů a pokud mají, tak dělají pastevní chov skotu. Ale není to právě tím, že při tom současném nastavení dotací se jim to nevyplatí, zatímco když budou dostávat ne, víc, ne, ne, tak na to budou mít? Ne, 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 to určitě ne, to určitě ne, protože tu víte, jistotu, víte, že, že opravdu ano, to tak nemůže být. Já tu jistotu beru z mnoha, mnoha rovinách. Za prvé, ten malý zemědělec dneska dělá to, co se mu vyplácí a co je pohodlnější. On se nemusí starat každý den o dojení krav. On nemusí schánět zaměstnance, kdo se o ty krávy bude starat. Nemusí každý měsíc vyjednávat z uh, toho mléka. Uh, nemusí se starat o krmiva. Zkrátka a dobře dělá to nejrentabilnější a nejjednodušší, na co potřebuje mít nějakou jednoduchou techniku, to znamená obiloviny, olejniny, kukuřici. A jsou samozřejmě zemědělci, kteří, malí zemědělci, kteří dělají i některé další věci, jako je ovoce, zelenina. Abych bych nechtěla, aby to vyznělo, že, že uh, tady nějakým způsobem způsobem dehonestuju malé zemědělce, já si jich moc vážím. Ale prostě realita je taková, že, že produkce v živočišné výrobě u těch malých zemědělců je mnohem menší. Kdybyste chtěl dneska a já jsem takovouhle diskusi s chorou okolností v posledních dnech vedl, postavit třeba kravín pro 50 krav, tak je to v podstatě téměř nereálné, nerealizovatelné. Za prvé obrovský odpor lidí v obcích. Nikdo nechce stáje s živočišnou výrobou, je jedno, jestli to je prasečák nebo kravín. Obce to nepodporují. Musíte mít e, povolení k životnímu prostředí, což je obrovská administrativa. Takže musíte mít vysoké množství investic. Jo? Je potřeba si uvědomit, že vy Nemusíte postavit jenom stáj, musíte postavit dojírnu, musíte postavit jímku, protože máte povinnost skladovat třeba tu kejdu nebo nebo ten hnůj od krav v nějaké kapacitě třeba tři čtvrtě roku té produkce. Musíte postavit nějaké silážní žlaby. To je obrovské množství investic, které ty finanční prostředky, které my navíc dáme těm menším zemědělcům v žádném případě, nepřinesou takové, tak, ne, nebudou generovat takové finanční prostředky, aby se jim to vyplatilo. Nehledě na to, že je to o tom, že vlastně ta čísla v té západní Evropě nám ukazují, že ti menší zemědělci právě opouští živočišnou výrobu, protože oni jsou tam přivázaní jako cool, jako jako, cool jako, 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 na řetězu, protože každý den se musíte o ty zvířata krmit. Když, to, když děláte tu rostlinnou výrobu, tak samozřejmě máte nárazově jarní práce, máte sklizně, máte podzimní práce. Ale je to ale je to mnohem jednodušší. Tomu dobře Předseda Zemědělského svazu České republiky Martin Pícha je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Vy jste říkal, že pokud se změní ten systém rozdělování dotací, pokud opravdu vláda bude tolik preferovat prvních 150 hektarů, jak zatím rozhodla, tak že ty velké firmy, střední firmy budou omezovat výrobu. Tím jste si stoprocentně jistý, k tomu máte nějaké průzkumy? Není to tak a nemůže to být tak, že i při, tom změně, i při té změně dotací se jim to pořád ještě vyplatí? No samozřejmě o tom, jestli se vám to vyplatí nebo nevyplatí, rozhoduje realizační cena a je potřeba si říct že živočišná výroba dlouhodobě není tak zisková jako rostlinná výroba a to není problém jenom České republiky to je obecně celý problém evropské unie a nám to vychází jednoznačně, když si naši členové zadávali svoje data do takzvané kalkulačky, které připravil Ústav zemědělské ekonomiky a informací ve spolupráci s Ministerstvem zemědělství, tak jim tam vycházely poměrně vysoké propady příjmů. A to je potřeba vnímat nejenom ve vazbě na redistributivní platbu, ale my na ně uvalujeme další a další povinnosti s celkovým krácením finančních podpor. My jim ukládáme za povinnost, že bude určité procento půdy zcela mimo produkci, to znamená ztráta tržeb. Budou mít mnohem větší náklady, protože budou muset plnit mnohem víc environmentálních požadavků než dnes za mnohem menší peníze. Takže ta realita je taková, že vlastně oni, když si to sečtou všechno dohromady, tak vlastně se dostávají do pozice jakéhosi krizového managementu, protože oni z roku na rok přijdou o významnou část příjmu. No a samozřejmě jako krizový manažer musíte řešit, kde vlastně budete šetřit nebo kde zvýšíte příjmy. A pokud se nestane situace taková, že nám extrémně budou dlouhodobě vysoko ceny Živočišných komodit tak, aby se to vyplácelo, aby to pokrylo i ty ztráty, o kterých já tady hovořím, no tak se dostanete do situace, že prostě budete muset krátit, nebo likvidovat nebo omezovat tu nejméně rentabilní výrobu. Což je, když budeme. Což konkrétní? je třeba živočišná výroba, nebo, to je, to, nebo je to ovoce a zelenina, jsou to některé výroba. další citlivé komodity. my to dneska sledujeme, nám se tady vybíjí další sady, uh, snižuje se nám neustále plocha některých uh, těch citlivých komodit, snižují se nám stavy zvířata a to v konečném důsledku není dobře ani pro naši krajinu. Vy se snažíte dlouhodobě jednat s vládou. Konec konců, tento týden byste měli vládě předat petici proti změnám dotací. Máte nějaké signály, že by mohlo dojít, nebo že vláda uvažuje o přehodnocení těch věcí, o kterých mluvíme? Tak my máme slib od pana ministra zemědělství, že to téma na jednání vládní koalice otevře dnes a zítra. A samozřejmě doufáme, že ve vazbě na to, co se děje nyní, ať je to válka na Ukrajině a všechny ty věci i předtím, COVID, omezování některých aktivit, růst nákladů, zkrátka to, co všechno vedlo k tomu, že nám extrémně rostou ceny všeho, včetně ceny potravin, že si česká vláda uvědomí, že oslabovat tu část zemědělců, která, která vlastně produkuje to nejvýznamnější množství potravin u nás, že to je prostě špatně, protože my potřebujeme v současné době pokud možno produkovat cenově udržitelné, environmentálně taky samozřejmě, ale i cenově udržitelné potraviny, tak aby ten dopad na sociální, ten do, sociální dopad na společnost byl co nejmenší. A mimochodem, když teď říkáte, že důležité je, aby byly dostupné ty potraviny, znamená to, že byste třeba chtěli po vládě, aby i odložila ty ekologické faktory, nebo tam, kde ta dotační politika má směřovat k ochraně životního prostředí, že by tyhle ty věci odložila? Ano, jedna z těch věcí, které bychom si přáli, aby Vláda přehodnotila je třeba dělení půdních bloků nebo nebo snižování, nebo respektive procento půdy, kterou zemědělci mají dát mimo produkci zcela, protože v současném návrhu je, že 7 půdy by mělo být zcela mimo produkci, plus eh, navyšování do dalších let na 8 až 9 orné půdy bychom měli dávat zcela mimo produkci. No v době, kdy mám rostou extrémně ceny potravin, když budeme snižovat nabídku, tak ještě budeme vlastně Zvyšovat tlak na další růst cen potravin. Takže my si myslíme, že tady to je věc, která by se měla odložit o minimálně o rok nebo o dva. Uvidíme, jak ta situace se bude vyvíjet, tak abychom ten tlak na růst cen potravin snížili. To znamená, to je třeba jedna z věcí, která nám přijde jako smysluplná. Na druhé straně není to krátkozraké, neodsouvá to ten problém, kdy to má nějaké následky na kvalitě půdy a vůbec na životním prostředí, neodsouvá to dál a nebude to za rok, za dva, za tři ještě hůře je řešitelné? Ale... Ne, já si myslím, že určitě ne. Já si myslím, že určitě ne. Já osobně si vůbec myslím, že, že ta stávající situace nám ukázala, jak velmi rizikové je být závislý na dovozu potravin nebo dovozu čehokoliv strategického ze třetích zemí. To znamená, já si myslím, že naším cílem by měla být určitá míra potravinové soběstačnosti a bezpečnosti. Ta se samozřejmě tady tím návrhem velmi může změnit v některých komoditách. A to, to si myslím, že je věc, kterou by měla zpřehodnotit každá vláda. Ona se o tom diskutuje i na evropské úrovni, protože Evropa je zároveň největším exportérem potravin na světě momentálně, ale zároveň je taky největším dovozcem potravin ze zemí třetího světa. A v okamžiku, kdy Evropa bude vymezovat určité procento půdy zcela mimo produkci, tak tím vlastně bude tlačit na růst světový růst cen. Vidíte, co se stalo, když vypadla jedna země, respektive dvě země, Rusko a Ukrajina, z toho globálního světového trhu z hlediska obilovin. A teď si představte, že by vypadla třeba i Evropská unie, protože by omezila produkci a, a tudíž by nemohla. E, to množství potravin, které dneska vyváží exportovat. No a pak nám to samozřejmě vede k tomu, že tím motivujeme zemědělce v Latinské Americe, aby tu produkci nahradili, protože poptávka po potravinách ve světě nekle, neklesá, roste a poroste dál. No a my vlastně tím motivujeme země v Latinské Americe, aby vykáceli kácel, tam dál tím víc dnešních pralesů, protože oni potřebují nahradit tu produkci na tom světovém trhu. Vrátím se k vašim požadavkům. Vy jste teď mluvil o tom, že byste některá ta ekologická opatření chtěli odložit. Co dalšího? Co jsou ty priority? Změnit to přerozdělování, o čem jsme mluvili, předpokládám? Ano, samozřejmě ta, ta, ta redistributivní platba je pro nás hodně důležitá ve vazbě na tu potravinovou bezpečnost a soběstečnost, a taky ve vazbě na to, že nám to může rozbít ty stávající zemědělské podniky a farmy, protože to může vést k tomu, že oni se budou štěpit a dělit. farmář přepíše část farmy na manželku, aby čerpal ty dotace na prvních 150 hektarů ne jednou, ale dvakrát nebo třikrát. A a to si myslím, že je naprosto, naprosto špatně, povede to ke zvyšování nájmu, takže ta distributivní platba je samozřejmě hodně důležitá. teď jsem tady hovořil o tom, o tom dalším aspektu, to je půda mimo produkci, další je třeba zvýšení ploch, které česká vláda plánuje zařadit do takzvané erozní ohroženosti. My v současné době máme ve speciálním managementu 25% půdy v České republice, na které říkáme zemědělcům, co smí a nesmí, aby, aby tam nedocházelo k erozi. Uh, ono se nám podařilo za minulých deset let velmi významně zredukovat množství eroze v České republice. Nicméně Česká vláda chce pokročit ještě dál a má tam záměr rozšiřovat to až na 50%, ale zase my se dostaneme do situace, že vlastně na velkém množství půdy zcela, zcela přestaneme pěstovat některé pícniny pro zvířata, protože prostě jsou to širokořádkové plodiny a přestože máme technologie, které umožňují je tam pěstovat a snižovat erozi nebo omezovat riziko eroze, ale jako kdyby ta, ta politická garnitura to nevnímala, a vlastně to chce rozšiřovat a pro nás to znamená, že zase budeme muset snižovat stavy zvířat, protože je prostě neukrmíme. Pokud vláda nevyslyší tyto vaše připomínky, máte už v plánu nějaké další protesty, nějaké blokády, demonstrace nebo něco podobného? Ne, tak my zatím v plánu nemáme nic. My samozřejmě stále, o něčím stále velmi bedlivě sledujeme ten vývoj. A doufáme, že dnes a zítra dojde k přehodnocení toho strategického plánu. Pokud tomu tak nebude, tak my jsme svolali na středu společné zasedání představenství v Zemědělského svazu a agrární komory a kde se budeme bavit o tom, jak na to budeme reagovat dál. Jestli budeme nějakým způsobem muset nebo nemuset protestovat. My bychom radši, kdybychom jsme nemuseli protestovat, protože my máme obrovské množství starostí, které teďka musíme souběžně řešit. A, a vlastně celá tady ta situace nás velmi e, vytěžuje. I zemědělce vytěžuje, takže my bychom radši, kdyby jsme nemuseli, kdyby naopak mohli s ministerstvem zemědělství kooperovat na řešení těch problémů. Přesto pokud vláda nevyhoví těm požadavkům, máte v hlavě nějaké scénáře, jak by ty protesty mohly vypadat? Samozřejmě, že nějaké varianty existují, ale já bych je tady teďka nerad, nerad odkrýval. Zasáhli by hodně život v České republice? To samozřejmě záleží na tom, jaká varianta by byla vybraná. Zatím tady bych nerad takhle spekulovala. Předseda Zemědělského svazu České republiky Martin Pícha zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Český statistický úřad dnes zveřejnil data o meziročním růstu cen výrobců v zemědělství. Jde o nejvyšší meziroční nárůst za celých 30 let, kdy to statistický úřad sleduje. Za duben meziročně růst cen v zemědělství stoupl na 35%, před měsícem to bylo necelých 28%. Kdy se tohle to naplno projeví v obchodech a na tržištích, v tom, za kupujeme ty výsledné potraviny? Tak ono se to tam postupně projevuje. A Samozřejmě, ten růst v těch obchodech má nějaké spoždění, protože ono se to přenáší přes potravinářský průmysl do toho obchodu. Takže vždycky tady ty věci nejsou okamžitě hned, ale má to nějaké spoždění. Ono mě to vlastně nepřekvapuje, protože my jsme předtím varovali. My jsme už v lednu varovali, že nám vycházela čísla o zvýšených nákladech někde na úrovni 23% a říkali jsme, ale to jsou jenom prvotní dopady, které budou dále růst. A ono se to potvrzuje, protože ten nárůst je zatím vyšší. V té rostlinné výrobě, to reflektuje třeba 300-400 procentní nárost hnojiv. A máme tam samozřejmě další nárůsty ceny pohoných mod. Máme tam další nárůsty nákladů, které samozřejmě budou pokračovat. A proti tomu samozřejmě se nám to zatím ještě ne zcela projevilo v živočišné výrobě, protože zemědělci některá krmiva vyráběli ještě v loňském roce, takže tam zatím se to ještě neprojevuje tak výrazně, ale co se týká třeba ceny prasat nebo drůbeže, tak tam ta situace bude daleko rychlejší, protože tam ta zvířata jsou krmená obilovinami především a samozřejmě cena obilovin ve vazbě na to, co se děje s ohledem na válku na Ukrajinu. Kdy vypadla část produkce z toho světového trhu a ta cena komodit vlastně kopíruje ten světový vývoj, tak samozřejmě tam se to projeví dřív. To znamená, kdy a okolik máme čekat, že stoupne cena drůbežího nebo ve no, Já vám to samozřejmě neumím říct. Kdybych to uměl říct, tak, tak bych byl tady jeden z nejlépe informovaných a vytěžovaných lidí v České republice. Já jsem myslel, že jako Ale... předseda zemědělského svazu jste. Ne, ne. Já samozřejmě nevím, jak dalece bude vypadat potom strategie obchodníků a jaká bude strategie potravinářů. Ale realita je taková, že očekávám, že prostě ty potraviny dále porostou a porostou určitě ještě, ještě řadu měsíců. A asi nemyslím, že bychom teď mohli očekávat, že ceny zemědělských výrobců budou klesat. A bude to plošné nebo očekáváte u nějakých potravin, že ten nárůst bude výrazně vyšší než u jiných, jestli vůbec existuje třeba nějaká potravina, kde by ten nárůst nemusel být velký? No, my jsme paradoxně v situaci, kdy cen, poklesly ceny ovoce, Ono je to dáno tím, že vlastně eh, ta specifičnost toho sektoru eh, je ovlivněná nad v uvozovkách nad produkcí jablek v Polsku, protože Polsko vyváželo jablka do Ruska v okamžiku, kdy je nemůže vyvést do Ruska, tak polští zemědělci dostávají velmi silné podpory od polské vlády, aby je uplatnili na tom evropském trhu, takže do České republiky se dováží za ceny, které prostě zemědělci v České republice nemohou, protože takovou podporu nemají, prostě nemohou v žádném případě dosáhnout. Takže paradoxně nám to snižuje ceny ovoce, protože obchodníka zajímá samozřejmě co nejnižší cena. Takže nám to paradoxně snižuje cenu ale vede to k tomu, že se vybíjí další a další hektary ovocných sadů, především mlečných sadů, protože ti pěstitelé prostě to ekonomicky nejsou schopni zvládnout. Takže bez podpory, jakou mají kolegové v Polsku, my nemůžeme konkurovat těm jejich cenám. A přitom nárůstu cen, který sledujeme, bude se v nejbližší době nějak výrazně měnit struktura českého zemědělství? Zareagují na to no, producenti? Bez pochyby. bez pochyby, ona už se mění, Ono to možná samozřejmě není tolik vidět, protože. Vždycky, když se zemědělec rozhodne třeba o tom, že zruší chov prasat, tak to není o tom, že jeden den pošle všechny prasata na jatka a okamžitě končí. To je proces na několik měsíců. A Takže my dneska máme signály z některých chovů, třeba prasat, že už se rozhodli, že skončí, bez ohledu na to, že v současné době ta cena vepřového masa šla nahoru. Ale dlouhodobě prostě se ta situace prostě pro ně neví jako udržitelná, protože tam samozřejmě vstupují vysoké ceny nejenom krmiv, ale energií. Máme jedny z nejvyšších cen energií v České republice v porovnání s našimi státy, nebo se státy v okolních zemích, pohone hmoty a pracovní síla a tak dále. Takže my jsme v situaci, kdy ten ekonomický bez nějaké významné podpory prostě nejsou schopni ti producenti ustát. Takže ta realita je, že my budeme opouštět stále více živočišnou výrobu a budeme se orientovat stále více na tu rostlinnou výrobu. Co to bude znamenat v krajině? Stále více obilovin. Dneska máme obyloviny asi na 60% orné půdy. Ono to skoro se dá říct, že už ani nejde. E, možná tam bude nějaký prostor, menší prostor u nárostu olejnin a kukuřice, ale, ale prostě ta, ta výrobní struktura se sploští. Prostě budeme dělat jenom několik základních komodit, které, které jsou ekonomicky rentabilní, což je špatně pro krajinu. Bude tady menší diverzita, menší pestrost v krajině i ostatně negativní dopady na, na kvalitu půdy. Mimochodem, vy mluvíte i o olejninách. Vláda nedávno rozhodla o zrušení povinnosti přimíchávat biosložku do benzínu a nafty. Přesto vidíme kolem sebe v české krajině obřížluté lány řepky bude trend takový, že v důsledku toho omezení nebo toho nepovinného přimíchávání bude řepka mizet, nebo naopak si myslíte, no, že té určitě. řepky bude třeba ještě víc? Určitě ne, tak pěstování řepky bude ovlivňovat její cena, cena obilovin a olejnin roste na světových trzích. To, co rozhodla vláda, to je o zrušení povinnosti přimíchávat, ale ona nechala povinnost těm distributorům pohoných mod snižovat emise a pro ně nejjednodušší způsob, jak snižovat emise, je právě přimíchávání, takže paradoxně se nezmění vůbec nic. V tady té oblasti a je potřeba si říct, že některé jiné členské státy tu povinnost plní třeba dovozem palmového oleje ze zahraničí, no tak nebudou kupovat palmový olej v Ázii a budou, budou nakupovat českou řepku, takže český, český řepkový olej, takže, takže, my to určitě neočekáváme. Paradoxní situace je v tom, že Česká republika v druhé polovině tohoto roku bude v předsednickou zemí a za jejího předsednictví bude Evropská unie schvalovat povinnost přimíchávat větší množství biosložek do, do, pohoných mod, právě s cílem snižovat emise skleníkových plynů. Takže Česká republika na jedné straně u sebe doma tu povinnost chce jakoby omezovat a redukovat, ale na té evropské úrovni bude muset předsedat vyjednávání, kde se bude zvyšovat ten podíl těch povinných, povinně přimíchávaných biopaliv. Takže to je takový ten paradox, který dneska tady je. Takže žlutá pole v České krajině budou zůstat. Ale prosím vás, my máme řepku na 14% půdy. To není žádné číslo. Ona, ta řepka je výrazná, protože je žlutá, každý si ji všimne, ale, ale rozhodně to není žádná katastrofa. Řepka je Řík... zlepšující plodina, takže pro to zajímavé. Dnešního z 20 minut Radiožurálu a Českého rozhlasu plus předseda Zemědělského svazu Martin Pícha. Díky, že jste byl naším hostem na viděnou. Děkuji moc. Od mikrofonu se loučí Tomáš pancíř.